Chovance, jako na tohle bych chtěl slyšet odpověď. A já jsem velice rád kvitoval teda reakci Pirátské strany a poprosil bych teda pana Ivana Bartoše, předsedu Pirátů, aby k tomu něco řekl, protože já si myslím, že tohle to je zásadní věc, na který se to prostě láme. Jako jestli si tohle to necháme líbit, tak pak je možný už úplně všechno. Dobrý, děkuji. Dobrý večer, já děkuju za pozvání, já to není náhodný, já jsem byl přizvaný právě, abych se třeba i tady k tomu vyjádřil, taky děkuju tady vystupujícím. Já bych chtěl jenom na začátek, než se možná takovým můstkem dostanu k panu Chovancovi a k plánovanému vzniku útvaru, říct, že tady zazněla řada velmi zajímavých věcí, ale možná jich zazněla málo. Není cílem si na jednom příkladu ukázat, kdo měl v danou chvíli pravdu, jestli třeba ten konflikt začal takto, nebo kde je vlastně pravda. Je důležitý pojmenovávat ten celý fenomén, který se děje. Já jsem předseda České pirátské strany, která má jako hlavní bod svobodné šíření informací, protože svobodné šíření informací je předpokladem života té liberální demokracie. A na to se musíme dívat kriticky. Tady zaznělo, že dezinformace vlastně není dezinformací, pokud se zakládá na pravdě. Jo, jinak já jsem tady ještě studoval informační studia, mám z toho dva doktoráty ve věcech informační politiky, takže vím, o co mluvím i v teoretické, i v praktické části. A ta informace má vždycky nějaký kontext. On může být někdo popisován jako rozverný stařík, anebo jako starý opilec, který se motal. O stejném čísle něco je 5, bylo tam 100 mrtvých, je to v kontextu konfliktu málo, nebo je to moc? A tendenčnost používání informací, jejich zdůrazňování nad jiné informace. To je ten problém, co se tady děje. To je okupace veřejného prostoru nebo mediálního prostoru určitým tématem. A já teda jsem eurooptimista, uznávám evropské hodnoty, trochu jiné evropské hodnoty, když já jsem, než jsou, třeba tady pan Janda mě docela ostře kritizoval, když já jsem vystoupil proti panu Chovancovi. A Listina základních práv a svobod považuje právo na svobodné přijímání a šíření informací jako jedno ze základních práv. A proto já bych chtěl, i třeba by to mohla být role tady institutu nebo libovolného institutu, a my se o to snažíme, dostávat se skutečně k tomu, jak člověk pozná tu správnou informaci, jak se vykládá ten kontext, jestli těch 5 je mnoho, jak se pozná správně zdroj, role veřejnoprávních médií, ta naprosto selhává České televize. Český rozhlas má u mě malé plus, ten je objektivnější, zve různé hosty, ale skutečně v momentě, kdy začal ve velkých médiích a i v České televizi ten spin jednorázový, kdy ano, na extrémní straně jsou skutečně konspirační teoretikové, kteří za vším vidí největší světové spiknutí, ale v momentě, kdy je jakýkoliv jiný názor a děje se to, je označován buď to za proruský, jenom ten, který není souhlasný s centrální politikou šťastného státu, mimo jiné ten koncept státu jako jedného orgánu, který táhne za stejný provaz, tak to je někde Itálie, tady máme zrovna nějaký Itálii, to je fašistický stát, jsme jedno plíce, jedno srdce, všichni bijeme za tu budoucnost a vyrábíme. Tady není důvod, aby někdo podkopával jako důvěryhodnost vlády, ta vláda si ji podkopává sama svým vystupováním. A mě by třeba zajímalo, když teda bráníme nějaké hodnoty jiné, jaké jsou to ty hodnoty vůbec, jak jsou definovány. A pan ministr Chovanec se z začátku velmi neopatrně, a on taky teda není žádný jako myslitel ani lumen, to je jedno, jakou má historii, ale on se vyjádřil potom, že to jsou škodlivý názory, že na tom internetu se objevují urážky. Samozřejmě současná legislativa pamatuje na řadu věcí, šíření poplašné zprávy a podobně. Pojďme toto stíhat podle legislativy současné. Policie má možnost a dělá to v České republice bohužel ve velké množství, sleduje ty občany, může si vyžádat přístup na servery, kdo kam co psal, ten internet ani teď není anonymní, ale pokud cílem ministra Chovance, tak toto tam explicitně on několikrát zmiňuje, je to v tom návrhu, je určovat, co jsou správné informace, upozorňovat občany na ty závadné servery a ukazovat, jako co jsou ty informace pravé. Já říkám, pojďme vzít ty peníze, jít na ty školy, jak tady od vás zaznělo, a začít lidi vzdělávat v informační gramotnosti, aby neopisovali, aby nekopírovali bakalářské práce. Zrovna mě to nejvíc baví, že to je ten pan Chovanec. Jo.
Aby prostě uměli pracovat s informacemi a ověřovat si zdroj, aby nevěřili tendenčním informacím, učili se myslet v kontextu. To je jediný boj proti dezinformací i propagandě, když ten člověk se dokáže rozhodnout, jestli ta informace je správná a není správná. A tam by měly ty investice. A já trochu přirovnám tu práci nebo ten seznam k jedné věci, která se stala minulý týden a mrzí mě, že to je akademické prostředí. Z Masarykovy univerzity vznikla studie, která analyzuje tendenčnost a propagandistické nálady nějakých serverů. A vybrali si hold ty čtyři nejkontroverznější. Vybrali si Sputnik, Parlamentní listy a ještě nevím, jaké dva, asi AC24. No tak já když půjdu na hlavní nádraží a budu chtít hledat lidi, kteří třeba jsou potenciálně nemocní žloutenkou a vyberu si čtyři bezdomovce, tak bych měl závěr, že na hlavním nádraží se pohybují pouze lidé trpící žloutenkou. Ta informační nebo dezinformační válka, která probíhá v komerčních médiích, je přece pocitová. Takže já když se někde dovím v titulku, že totálně opilý někdo něco udělal, pojďme si to stáhnout na to, co je ta informace, co skutečně ten reportér ví, co není nějaká citová, subjektivní jako manipulace. Takže kdyby možná Masarykova univerzita vzala těch serverů víc a vzala ty renomované, důvěryhodné, soukromé Lidové noviny nebo Mladou frontu, já si nemyslím, že by dopadly na ten objem textovou analýzou a obsahovou analýzou těch textů o mnoho lépe. Takže já tvrdím, pojďme rozkrývat, co je pravda společně, kde je ta i třeba státem podporovaná linie té pravdy, ale rozhodně se pojďme ozvat proti tomu, aby nám někdo předfiltrovával nebo stigmatizoval nějaké názory jako prvotně špatné, jenom kvůli tomu, že třeba vycházejí na nějaké médiu, protože to se děje. Mně vyjde článek, podle mě velmi třeba liberální dnes ohledně volbách, vyjde na Parlamentních listech a já slyším, jak můžeš na těch novinách publikovat, ten nosič je takový a makový. A tohleto, a to tady zaznělo taky, dosti neodborně dělají lidé, kteří mají extrémní přístup do médií a očekával bych, že ta přístup bude akademický, lidský a profesionální. Takže když o něčem řeknu, že to není pravda, nebo že to je zkreslené, že ukážu, proč to tak je, a nebudu paušalizovat médiu, ale budu se starat o ty autory. Takže asi tohleto si myslím, že by mělo být prvotní a skutečně pokud ta investice je jenom nákladová a personální do toho útvaru, který má říkat, co je pravda, jako bude vysoká, tak já bych viděl radši, kdyby se investovalo do něco seriózního a to je informační vzdělanost lidí, aby oni sami se mohli rozhodnout, jestli ta informace je podle nich důvěryhodná nebo není, protože to je ta zeď té liberální demokracie, kterou se brání proti veškerým manipulacím a zneužitím. Děkuju.